Krásné dobré ráno. Nacházíme se v autosalonu Dajbich, kde jsme se vydali s vozem Isuzu D-Max na historicky první expedici do Rumunska. Tady vám naživo představujeme Honzu Valentu a náš stroj. První zastávkou byla nedaleká Hostín, kousek za Plzní, kde máme dalšího D-Maxe, který u nás dřív jezdil. Tady je už za světla ten náš stroj, se kterým pojedeme, a ten si osvětlíme trochu dál. A tady je Land Cruiser 79, takže tahle trojice pojede na cestu. Aby to bylo kompletní, tak představuji sám sebe. Moje jméno je Martin Bot a já jsem ta případná osoba, která Honzovi bude pomáhat, když dojde na nějaký ty vyprošťovací věci, aby bylo, kdo by mohl vědět, taky ven. Tady máme kompletní sestavu na expedici. 79, D-Max 21 a D-Max 17. D-Maxy oba dva jsou od nás a současně i Land Cruiser. Cestou nás bude provázet Všude doma, která je tady zastoupená Simčou. Vyjíždíme vstříc do Rumunska. Máme 7 hodin večer a jsme před rumunskými hranicemi, takže těchto těch pár metrů nás dělí od vstupu. Zdravím vás z prvního rumunského místa, kde jsme kempovali. Bylo to skvělý. Noc byla příjemně teplá a dneska vyjíždíme na první trip do hor. Pojedeme cca 5 hodin dneska autem a už si osaháme i nějaký složitější cesty. Počasí nám přeje, vozy máme připravené ke startu. Co se směje? Sluníčko se směje. Takže vozidla máme připravená a dnes jedeme na jeho východ Karpat, užívat si první horské cesty. Zastavili jsme se u kostelu Spring of Morin a jdem si ho prohlédnout. Zastávka v opatství Miron je příjemným přínosem. Za náma jsou kostely a tady máme ještě jeden další, který je krásný ze dřeva, takový altánek. A brzo budeme pokračovat do hor Arepol. Člověk musí prostě počkat. Tak i my jsme dorazili konečně do lehkých cest, které nás propojí právě s horami. Za námi je Sopotský vodopád. Od něho stoupáme směrem dál do kopců. Přijíždíme na horší cesty, takže se nám bude hodit analogový vyhušťovač pneumatik, vypouštěč pneumatik. Jak to funguje? Stačí to nasadit na ventýlek. Ukáže se mi aktuální tlak, takže nejdřív šroubuju. Ještě to nefachčí. Tak. Teď trochu povolím. Zjistím, jaký mám tlak, mám nějakých 2,1. Potřebujeme to teďka podustit na nějakou třetinu, vzadu jsme to měli na 2,4, tak tady to dáme na nějakých 1,5 třeba. Už je to vidět na té gumě, jak nám pěkně se rozvaluje. Teď tam mám 1,5.
Krásné dobré ráno. Vítáme vás ve třetím dni, který tady v Rumunsku máme. Je tady nádherně, utábořili jsme se včera večer a ráno nám přichystalo takovouhle nádheru, odkryl nám tady místní přírodu s potůčkama, krásnýma kopečkama. Zdraví vás Honza s Martinem. A zdar. Máme za sebou krásný ráno, jinak to tady vypadalo předtím. Teď je to tady krásně prosluněný, dali jsme si... Ačkoliv před třema hodinama ještě mrzlo. Jo, a nebylo nám úplně nejteplejš, tak teďka už to máme krásný. Dali jsme si koupel v řece, udělali jsme si parádní snídani, vajíčka, no, řeka, pek. On je to tak metr široký potok, ale studená voda, která nás pěkně rozehrála. Ale bylo to nádherný. Takže D-Max nám krásně slouží. Dneska jedeme do Haceku a bude to trošku jednodušší cesta, tak se pokusíme i přesto přijít s nějakýma pěknýma záběrama. Tady máme 17 s řidičem Patrikem a pohoří, který jsme projížděli, ale to, co se tady na vás chystá, no to je naprostá paráda. Tady máme naši 21 a před námi jsou hory, do kterých míříme. Karpaty. Náš stateční průvodce D-Max nás je takto zlehka pohupuje, aby naše oči mohly spatřit i takovouhle krásu, jako jsou Karpaty. Je to uchvatné. Tyto dva vozy, to byla louže, prostě ještě malá. Zvedneme si kapotu, použijeme 6-metrovou hadici, kterou sebou vezeme a máme tady zabudovaný kompresor CKMA12. Zde je přední uzávěrka, tedy elektromagnetický ventil, který k ní vede a pod krytkou gumovou je připojení na tu naši 6-metrovou hadici. Už nám jede kompresor, ale to není jediná věc, kterou budeme potřebovat, protože musíme něčím ty kola dohustit. A na to potřebujeme analogový plnič pneumatik. Připojíme tedy dohromady a jdeme postupně na nedohuštěná kola. Už tam máme 2-3. To bude stačit, brzo zase jedeme do terénu a na co bych neměl zapomenout, čepička. Tak teďka ještě nezapomenu, jak se to šroubuje a už to bude skoro hotový. Natáčení je občas trošku i za tmy. Co pa natáčení, ale ježdění. Jdem se dostat na nějaké ubytování. Máme opět podhuštěno. A jedem. Krásné dobré ráno, ten východ slunce byl famózní a přichystal si pro nás nádhernou teplotu 10 stupňů Celsia. Tady máme vozy, dneska se nám spalo úplně vínově. S Honzou jsme si už tady povařili, mají připravený chléb, vajíčka, už tam jenom hodíme do pánve. Honzík má fazole a to není celé. Jelikož je příznivé počasí, ba i v nepříznivém počasí to může být skvělou vložkou, tak to je právě Deluxe Room od RBčka. A pozor, pozor ještě, pozor. Slyšíme. Proti sluníčku. Ta krásná barva zdravého nápoje. A výborné. Tak decentní pití. A takhle to vypadá uvnitř. Máme tady i kapsu, která je směrem k vozidlu, takže je možný si to odejmout, dostat se do nástavby. Je tady moskytiéra. Výhoda je, že na vás tolik nefičí a slunce krásně prostoupí dovnitř. A ten Deluxe Room se dá dokonce ještě rozbalit, že tato přední plachta se dá vypnout, i ty boční, takže může to pěkně ventilovat. No. Teď už to nevydržím a
Já taky půjdu za chvilku. No, já půjdu jíst teda zatím, ale to později. Čtvrté ráno máme za sebou. Bylo s krásným výhledem. A kam teďka, Honzo, jedeme? Teďko nejdeme, ještě budeme chvilku stoupat. Teď jsme teda mimochodem 12 metrů nad mořem, asi 10 km od Petrosany. Včera jsme sem jeli hodinu nebo hodinu a půl ve tmě, škrábali jsme se takovou strání mezi dubama na jedné straně a příkrým srázem na druhém. Ještě jsme to teda neviděli, že tam nebylo vidět, byla ta tma. To nám prospěl. Ale noc byla pěkná, svítilo krásně sluníčko už od rána, mimochodem stihli jsme i východ slunce, no a teď míříme jednak půl hodinky kousek nahoru k pramenu vody, aby jsme ji dočerpali do kanistrů, no a potom budeme mířit k přehradě Oáza, kde by se měli přenocovat, a když to vyjde, tak snad poprvé dojedeme za světla, tak aby jsme mohli dát nějakou koupačku, protože opravdu sluníčko je pěkný, je přes 20 stupňů a člověk se zdráhá uvěřit tomu, že je listopad. Jo, je tam krásný kámen, paráda, nádherný. Plháme pěkně nahoru. Pojď. Dár. Ano. Víte, co by bylo asi největší sranda, kdyby nám teď řekl, že tam má jenom předokolku. Ne, kdyby nám řekl, hele kluci, tam už dál nejezděte, tam je to obtížné. Tam už nejezděte, tam je to trošku pro obtížné. Ne, že bychom neměli po autoškole, ale tady je tak složitý řídit. Teď se na to podívejte, jaká je tady ta krajina. To je. Promiň, že jsem ti přišel do záběru. Jedna nutná zastávka na to tažení zad a načerpání pohonných hmot, protože Rumunsko je země, kde nafta tryská odevšad. Zároveň se porozřídím trošku po okolí, protože samozřejmě všechny scenérie i tady ta s naším kamarádem Honzou stojí za zaznamenání. Pěkně to jenem dokola až do údolí a na Dzuryho. A už jsme opět u Martina, který se s tím trošku hrabe. No, trvá mi to. Možná, že prameny ropy už nebo nafty už vysychají. A už víme důvod, protože si nevzal trichtýř a půlka mu toho teče na boty. Tak si jdeme vyzkoušet teplotu vody. Takže, takhle, nijak do prdele, ty bude to studený. Takhle dám GoPro učko, vole. Vypadá Lagoon Oáza. Ty kráva, musím zpátky. Pátý den ráno začínáme u Lagoon Oáza, tedy u přehrady Oáza. Měli jsme tady zase pro změnu trošku chladnější noc, ale všechno jsme to zmákli a dneska vyrážíme dál po Transsibiřské magistrále. Malá nadmořská výška 1571 metrů, ale stejně je tady krásně zalesněný. A podívejte se na tu nádheru, co máme před sebou. Velkou parádou tady jsou náhorní plošiny, kde vidíte široko, daleko, naprosto krásný výhledy. Tak jsme si ty naše putovatele, čtyřkolky, co nás tady provádějí tou nádhernou krajinou, seřadili na náhorní plošině a jdem se kochat tady k mohylám. Nevím, jestli mi něco vůbec uslyšíte. No, ty panoramata, to je nádherný. Vůbec tady nefouká, tak jdem dál. Jezírko a zatím se nám jede krásně. Rychlá ukázka toho, na který místa se můžeš dostat i s D-Maxem. Ale je to naprostá paráda. Moc dobře nám slouží.
krásně se s ním jezdí. Stačilo na to jenom 2H a dostali jsme se jako nic. Nemusí být akční jenom výjezdy, ale tady i ty sjezdy některé jsou docela velký. A už je zapotřebí, když máte tu možnost ve dvou, tak radši kontrolovat. Tady je zrovna takovej šutrák, ale dobrý, pojď. Vzadu je to super, tam je místa dost. Hele jo, to je. Ne, nadarmo ten výrobce ví, co dělá. Dolů, tam máš místa dost, dobrý. Chtěli jsme si pro vás připravit i nějaký brod, ale to se teda teďka opravdu hodně nasmějete, protože brod je tato říčka, tak já budu muset na Honzu hodně cákat. Stůj, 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 Honziku, stůj, stůj, stůj. Já mu tady ještě udělám nějakou pěknou fotografii, do který by se mi mohl takhle hezky vejít. Hele, smile. A jeden. A utíkáme, jediný, kdo tady bude vidět ve vodu, budu já. Máme tady šestý den, včera jsme přejížděli pohoří, kde jsme byli nad 2000 metry a byly tam hodně dramatický sjezdy, to jsme si užili, D-Max to zvládli jako nic a dneska se vydáváme dál a budeme ubytovaný o trošku níž. Řízení v terénu, to je velký problém. Ten šestý den nám začal naprosto nádherně, ale strašně špatně se tady jezdí a hlavním důvodem je co? No tyhle ty naprosto famózní výhledy. Vzadu má krásně oddělený mrakama, to je jedno z nejvyšších kopců, které tady jsou. Panoramata jsou tady lemovaná nádhernýma cestama, který nám D-Max přejíždí jako nic. A ty pneumatiky, co na ně máme, tak jsou Pirelli Scorpion. To víte, jsou to místa, kde se dá chodit, ale stan, vodu, kuchyň, to si na záda nehodím. Honzík se tady pustí do takového prudšího svahu, tak snad nám to všechno dobře dopadne. Jo, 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 krásný. Levej, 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 levej. Tak, paráda. No a tady, stát, stát, Honzo, stůj. Dej si tam tu přední špéru. Tak a jeden s přední špérou. A doleva, jo, plnej. No, krásný, krásný. Krásný. To nám parádně pomohlo. Se jeden exponovanější úsek, uvidíme. Kudy Martin tu stopu veme, ono jsou 2 až 3 možnosti. Koukneme se, kolik tam má místa u předního nárazníku. Doprava, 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 doprava. A už totož do... A už levej, už levej. Tak. A drž... Drž to. Použití uzávěrky přední nápravy, aby se nám to neprotočilo, to odlehčení kolo. A už utroš pravej, pravej, pravej. Po odborné opravě můžeme pokračovat dál. No přece jenom ten nárazník už jsme měli chycený ze školení jízdy v terénu.
protože u nás taky se občas někde jezdí. Tady nás čeká takový drobný brůdek, nic moc, je to spíš na efekt. Martin se s tím určitě poradí, doufám, že mě nebo hodí. Nádhera. Kráso, tak jdeme, běžíme nahoru. Tady máme jedno takové místečko, kde je to trošku složitější. Ale se nám vozidlo hrabe. Krásně jede. Je to tak, kolik místa tam nezbývá. Blíží se nám brzy noc a vyjíždíme tady D-Maxem na kempovací místo a já teďka budu Honzovi radši spotovat, co tady je a není. Tady celou ostrý kámen, na tom si dělá bacha. Tady jo. Tam. Jelí. Přehrabe. Zatím tam máme zadní špéru, aby nám to jelo líp. Krásně se s tím stroj poradí. Jo, o mě jede rychlejší, než já běžím. Oh, už budu udejchaný. Jdu si ho najít. Hele, kryty v pohodě. Jeď. Tam máš ještě místo, super. Noc je tmavá. A aby vám to nebylo líto a neříkali jste, že jezdíme jenom samýma lehkýma cestama, tak jsme pro vás dokonce i zapadli, hele. Povedlo se to, bohužel. Jeli jsme tady po svahu, zde je identifikace stop. Co nejblíž k břížce, co to šlo, aby třeba člověk nelemtnul ten nárazník, no ale hele, nebo je to tak zlý, je to akorát na krytech, tady z boku, taky tak, no pak je tam ten zadní diferák, ten tam teda sedí teda parádně, i na tlumičích náprava prostě, no celá. Hele, ale dobrý, je to celkem sypký, to je hlavně ten důvod, proč jsme jeli dolů. No, takže zahájení vyprošťovací akce může začít. Jelikož o vyprošťovací akce potřebujeme ruce, tak jsme je využili. Simčas všude doma nám výborně pomohla. D-Max je zdravej, zase zpátky na cestě. Hold to bylo sypký a nebyla to taková sranda. Takže teď míříme do našeho dnešního kempu. Máme to ještě 150 výškových metrů. A za odměnu jim uvařím nějaký špagety. Sedmý den, začínáme nad městem Cingetu v horách. Měli jsme tady krásný kempovací místo. Honza s Martinem vás zdraví. Posádka je v dobré náladě. Včerejším vyprošťování, který byla celkem jemná vložka kulturní, hlavně edukační, a já mám špinovou kameru, ty vole. Vyrážíme vstříc za dalším dobrodružstvím. Včera to bylo takový zajímavější, měli jsme tam takovou situaci s vyprošťováním. Mou vinou jsme sjeli totiž do kolejí, byly tam hodně vyjetý koleje a vlevo jsem se snažil držet, ale nevyšlo to, bylo to hrozně sypký, ani ty pneumatiky nám nepomohly, vyhýbal jsem se tam břízce, no a jak to dopadlo, vyprošťovací, utužovací akcí, kde Simča předvedla naprosto skvělý přístup, ze všeho nás bez problémů dostala, vzala na to vyprošťovací rošty Thread Pro a všechno klaplo, takže za nějakou půl hodinku jsme byli zpátky a já všem moc děkuju, bylo to skvělý. Hlavně auto v jednom kuse a dostali jsme se do kempu, dali jsme si baštu a hurá, houby, hurá čerpat energii. Tak jdeme dál. Tady nádherný, jenom se podívejte. Máme zase tak razantní změnu terénu, že se tady nedá jet. Tady se člověk prostě musí pokochat. Jako to právě teď děláme my. To je krása. Právě se nacházíme na celkem známém místě na Strategice. No a co říct, no? Prostě tady ta příroda vypadá ještě tak, jak má. To moc pěkný.
vám do naše oko. Tady do pořádní stráně. Deště můžou razantně změnit ráz krajiny, jako je to třeba tady. Ojíš, ale landák, to jede. Honza se nám do této části pustí taky. A já ho půjdu navigovat radši. Ať máme jistotu. Ke mně. Tak, koukneme se na ten zadek. Ale zatím všechno pěkný. Pro jistotu ještě jeden výhled, ale to se nedá všechno zaznamenat, to se prostě musí zažít. Se musíte taky někdy urazit. Jelikož je mi jasný, že už vás ty trapný komentáře vůbec nebaví, tak já budu teďka chvilku mlčet a vy se můžete dívat. Přesto si dovolím jednu takovou vsuvku, jo. Víte, kde je rozdíl, když jí zkušený člověk kukuřičný placky? Je úplně bez lupinku. Za to já... Ty jsi si pěkně nadrobil. Prostě. Já jsem si pěkně nadrobil, ale já to nejím, já to prakticky jenom drobím. To jsi měl jeden, já měl dvakrát tolik. A Honza nám projede taky nějakou jednou kaluží. Pojď! Takové nejmenší to není. A můžeme pokračovat veselé dál. Jsme na samotném konci terénních cest. To je Strada Strategica. A vpravo od nás je Transalpina, na kterou přejíždíme. Tady je Simča. Já bych ji strašně chtěl poděkovat, protože to bylo skvělé, co nám tady předvedla. Ukázala nám krásnou krajinu. Obohatila nás o vědomosti se zkušenostma z terénu a bylo to skvělý. Dělá to skoro přes 20 let a až teď vlastně přešla do té fáze, že to chce ukázat i ostatním a myslím si, že je to skvělý parťák, kterýho chcete mít na své cestě v Rumunsku. Ještě jednou moc děkujeme za celou posádku. Velmi ctí. Ještě jednou. Když někdy příště, tak všude doma. Děkujem. Poděkování za tu parádní cestu v terénu opravdu mělo svoje opodstatnění. Bylo to bez jakýkoliv chybičky. My už si teďka jdeme dohustit zpátky pneumatiky na správný provozní tlak a následuje naše putování cestou, která je známá jako Transalpina. No není to krásný s tím sluncem? Tak my jedeme a brzo se těšíme, až se sem jednou zase vrátíme. Zdraví vás. Já taky. Honza a Martin, respektive Martin a Honza. A Dýmak je tady za náma. Projeli jsme to tady s ním naprosto krásně. Teď už se nás čeká Transalpina, co je před náma. Hele, byl to krásný zážitek. Ještě přijdeme s nějakýma záběrama, ale teď se loučíme s tím terénem. No, je to opravdu každý krásný zážitek, každému doporučuji, kdo má tu možnost. A byli jsme spokojeni maximálně jak po stránce tý lidský, protože naši parťáci a v čele se Simonou samozřejmě, tak byli perfektní a zase nám ukázali, jak důležitý jsou vztahy a schopnost vzájemně si pomoct. Bylo to skvělý. Děkujem. Tak. A teď už ten záběr na tu Transalpinu. Takhle vypadá cesta po Transalpině. Asfalt tady, návěc. Krásný, srpný. Paráda. Máme tady 8. den.
kempovali jsme u řeky a dneska bychom hlavně chtěli poděkovat našim mechanikům i celému týmu, jinak bychom se sem rozhodně nedostali. Auto bylo perfektně připravené a veškeré věci, které jsou tam nainstalované, jsou nesmírně funkční a praktické a opravdu nám v maximální míře umožnili bezproblémové fungování, zejména v podmínkách, kde to bylo obtížnější, a zároveň bychom chtěli poděkovat i firmě a panu Dajbichovi za to, že nám tuhle tu cestu umožnil, a doufáme, že naše zkušenosti tady nabitý a veškerý videa a fotky poslouží dobrý propagaci jak firmy, tak značky. Skvělý. Takže jmenovitě, když to vezmu za ten náš tým, tak děkujeme Petrovi, Honzovi, Pepovi, potom ještě nahoře Petr, Martin a Jirka. Takže fakt díky, kluci. Čau a díky.